Alvaro Carreras, tady je to střídání post za post. Místo něj tedy Cucurella na levém kraji. Cucurella. Krát to vypadá z levé strany hřiště. Cucurella. Cucurella. Kylian Mbappé. Čas začíná vyprchávat, co nevidět, stoupíme do post. Jenom připomenu, že José Mourinho vyhrál angažmá. V této sezóně. Cucurella. Přesná přihrávka, za kterou se Viniciovi a Ardé zvládl přihrávku odklonit a Cucurella opět zakládá směrem dopředu. Real Sociedad, aby sehrál zápas, který byl v plánu na první hrací den. Cucurella do prostoru křídelního. Celkem dlouho SP během ní poděkoval za šanci Josému Mourinhovi. Cucurella. Hausen.